podíváme na vizitku letošního vítěze. Dechový orchestr Zlatý německé školy v Zábřehu má dlouhodobou tradici, už někdy ze 70. let. Myslím si, že já jsem čtvrtým dirigentem v tomto tělese. Postupem času, kdy nám orchestr stárne, tak máme i občanské sdružení, které se jmenuje Dechový orchestr Sempre. Tento orchestr reprezentuje základní německou školu v Zábřeh po celé Evropě i v regionálním působení tady na Zábřešsku. Máme repertoár velice pestrý, ať už českou klasickou symfonickou dechovou hudbu nebo i světové orchestrální filmovou hudbu. A díky těmto možnostem repertoárovým se náš orchestr řadí mezi jedny z nejpopulárnějších a nejznámějších v naší republice. Při pracovní návštěvě Pekingu náš pozorný státní slyšen dojednal účinkování dechového orchestru na celosvětovém festivalu v Šangaji, kterého jsme se zúčastnili v loňském roce v říjnu. Myslíme si, že tento multikulturní celosvětový festival byl senzační a náš orchestr určitě reprezentovat výtečně jak Olomoucký kraj, tak naši Českou republiku. Cenu získává dechový orchestr Sempre při základní umělecké škole Zábřeh, zvuk na jeviště pana Lubomíra Vepřeka a pana Radima Sašně. Tímto cenu získává orchestr Sempre při reprezentaci Olomouckého kraje a celé České republiky na mezinárodním umělecké festivalu Shanghai Baoshan International Art Festival, který se uskutečnil v říjnu 2015 čínské Šanghaji. Gratulujeme. Takže je to trošku složitější. Já mám poděkovat za 70 členů orchestru, takže víte, že to není jednoduché. Takže volte, abych za 70 členů našeho orchestru od 12 do 38 let moc poděkoval za tu cenu, je to pro nás takový anděl, protože jen dechové orchestry v Olomouckém kraji patří mezi špičku v České republice i v Evropě, nehledě o dalších muzikantech, kteří tady jsou. Zároveň dovolte, abych moc poděkoval Olomouckému kraji, městu Zábřeh, základní umělecké škole Zábřeh a sponzorům za to, že nás štědře podporovali, díky tomu jsme si mohli dovolit vyrazit až do říše středu, do daleké Šanghaje. Potom dovolte, abych také poděkoval našim přítelkyním nebo protižkům, aby nejprve pouštili nás místo rande na zkoušky a koncerty a posléze, aby nám pečlivě žehlili a prali naše košile, někdy i dětem, že Luboši, a o krásných letních víkendech nás pouštili na muzicírovat. No a samozřejmě hlavně mi dovolte, abych poděkoval tady Lubošovi, že to s náma už 19 let vydržel. Musím říct, že to vůbec nemá s náma lehké. A abych také poděkoval všem lidem, kteří pracují s mládeží v oblasti kultury, protože dostat mladé lidi od Facebooku k hudbě a pracovat s nimi je opravdová dřina. Vidím tady v první řadě pana Braňovského, ke kterému jsme všichni zhlíželi od mládí a další dirigenty, takže moc vám všem děkujeme za všechny mladé a věřím, že kultura v Olomouckém kraji bude vzkvétat a nám to bude ladit. Dámy a pánové, opravdu vše bylo výstižně řečeno. Moc vám děkujeme.